Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Krimi-drama o zločinu, který se odehrál přímo v nemocnici. Válečné drama o lásce dvou mladých lidí v době slovenského národního povstání. Nebo komedii o babičce, která vychovává svou vnučku podle svých pravidel. Znamení raka, dolina a příklady táhnou. V sobotu večer na CS Filmu. Hlasujte na csfilm.joj.cz.